Takže zdarec, já jsem JimmyCZE, budeme hrát Minecraft, Let's Play, takový relax a na mobilu samozřejmě, takže Pocket Edition. No a budeme stavět dneska stáje, takže já vás tady vítám. No a budeme je stavět tady v těchto místech. Takže tady někde, tady, tak. Podle toho mostu si stavíme budovu, která tady bude. Budou do ní nějakým způsobem moc chodit, bydlet, budou v ní moc bydlet koně. Takže se ještě jednou zavámáme. Vás vítám. A já se přepnu do normálního pohledu a můžeme dnešním streamu začít. Zdravím. Tak, no a první budeme potřebovat nějaký materiály a tady si vymezit, kde ta stáje bude. Jo. Jak bude široká, co v ní bude. Jo, takže tady bych chtěl určitě si vzít teďka štěrk a udělat stec, aby si naznačil budu, jak bude vypadat. No ale máme štěrk, jo, máme štěrk, tak je to dobrý. Nebo tady těma černýma kostkama bych to mohl udělat. To bych mohl, no, nevím, jestli mi budou stačit. To jsou ty leštěné červnoftové cihly, tak zkusím ještě přidělat. Zkusíme je přidělat. No a tak bohužel, tak to ne. Oni se dají vypálit nebo něco. To já nevím. Nebo udělat leštěný. Jo, daj. Takže se dají udělat leštěný. A z těch leštěných se dají udělat tady ty. Takže takhle a tyhle ty tři, ty teda schováme tady zpátky, tak, no a teď teda, kde by měla ta budova začínat, asi někde tady, si myslím, by mohla začít, jo, takže tady by mohla začínat, jo. A teď bude teda, povede tady. Tak to asi tady odkopeme. Celý. Tak. A já bych potřeboval, aby to vždycky bylo nějakým způsobem odlišený, abych viděl co a jak. Takže já si tady vemu ještě tamhle ty druhý, tmavší kostičky. Abych věděl co a jak. Tady tyhle ty se měl docela líbej. To jsou ty zlubiny břidlice. Takže tady mohl mít. Tak. A teď si teda tady dám jednu a chci, aby byly tady tři. Počkej, takže jeden, dva, tři, čtyři. To je pátá. A tady zase bylo pět, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět.
A tady teda bude další, jo. Tadleta, takhle. Aby to bylo takhle. Tak. No a tady teda tohle budu muset odkopat. Tyhle dva kousky. Protože tohle tady být nemůže. No a takhle, jo, tady mám nějaký ty. Tak teďka tady mám teda dva ty kamínky, tak ty budu muset být kopnout. Tak. No a tady zase odkopeme, jo. Tak. Jo, zatím jsme to udělali někam sem, uvidíme, jak to bude velký. My máme dvě kytičky. Takže si budeme muset něco oblíct, tak si vezmeme brnění, takhle. Tak a kytičky teda dáme tady. Ať jsou tady takhle bokem. Tak. No a jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Tak. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Ne tam, tady. Tak. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Na druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Tak. A tady už asi ne, tady už pak je. Takže uvidíme, kolik tady má, budeme mít stájí. Jedna, dvě, tři. Tady je čtvrtá, jo. A tady uprostřed, tady nebude stáj, tady bude takhle. Tady bude pevný základ domečku těch stájí, kde budou mít ty koně usladněný seno. Jo? To bych asi chtěl takhle. Jo, takže tady bude nějaký seník. Takže tady si teda takhle budeme muset odkopat tyhle ty a hezky si to vyložit tady tím tmavým kamínkem. Tak. Jo. Tak. No. Takže to bychom měli, asi takhle bych nějak si to představoval. Takže tady to můžeme zadělat. Já nevím, jestli to bude stačit. Nicméně bude muset. Tak. A tohle celý bude muset vypodložit hlínou. Zpátky, aby to bylo hezky takhle vyložené, jo, uvidíme. Tak, zatím to teda necháme takhle. Tak, tady už to být nemusí. No a
Pardon. Tak. Tady už bych chtěl, aby to bylo světlý. Aby už by to nebylo to tmavýho. Tak. Takže sem už budeme nedávat normálně světlý kámen. No, takže to by pro začátek bylo tady to ohraničení, tak jak jsme si to nějak načrtli. Takže to můžeme dát pryč. To potřebovat už u sebe nebudem, výborně. A teď teda uděláme místo v inventáři. Nějak tak. Aby jsme mohli. Takže to. Tady tohle teda tady. No a. Teď tam teda dáme ten štěrk, jo. Si myslím, že ten by se tam mohl hodit. Takže ne, tady bude světlý a ten štěrk se může dát i tady dovnitř, uvidíme pak jak by to. Tady budeme potřebovat nějakou podlahu, takže to budeme muset buď to zastavit nebo odkopat, ale jdem si teda po nějaký ty kostky, ať můžeme začít a nějak načetnout tu budovu. Tak, máme tady někde kámen? Nemáme. Tady máme nějakou dřevo, nějaký dřevo. Máme konce knížky. Tady máme dokonce nějaký sklo, tak. Tohle u sebe nepotřebujeme. No a hlínu vezmeme k sobě ještě pro jistotu. Tak. Ale tady bychom nějaký kámen by natěžný měli. Výborně. Takže tohle by mohlo stačit. Tím, že si teda vypálíme nějaký kámen. Jestli nemáme vypálený. No a že se podíváme, máme vypálený, výborně. Ten si teda vemem. No a chtělo by to teda jeden krafťák tam dát. Takže takhle. Teď můžeme tam vyrábět nějaký ty cokoliv, co potřebujeme. No a jdem teda navrhovat stáj, jo. Tak. Takže krafták umístíme určitě dovnitř do budovy. Aby byl schovaný. A potřebujeme vyrobit takovýhle kostky. Tak. No, máme jich hodně. Ale to nevadí, tak teď první potřebujeme tyhle. Ty bych dal teda tady, jo, ty jsou nejsvětlejší. Takže, ale. Takhle. Jo, a semka bych teda
poté dal už ty letý kamenné cihly. Takhle. Tady určitě taky. Tak. No a tady taky. Tak budeme muset vykopat tu dýni. Tak zkusíme vykopnout takhle. No. My nemáme místo. Nemáme místo. Tak. Třeba zatím. Tak. Teď můžeme přesunout tu dýni. Tak. A jinak místo si uděláme úplně jednoduše, že tady tu hlínu přesuneme sem, jo? Tak. No. Takhle. Jsme se dobrali konečně nějakého ohraničení. A nyní teda můžeme tady takhle vymýšlet, jak to bude vypadat. Tak. Takže určitě bych chtěl, aby tady bylo nějaký blok. Tak. 3, 4. Aspoň 4 vysoký, jo. Rovnou už to prokládám tady blokama, jo? A zase 2, 3, 4 vysoký, jo? A tady teda takhle. Takže to by mohlo být první část, tak. Tady to už asi úplně jedno. Tak. Tak tady ne, tady bude vchod. Takže tady by měl být vchod, jo. Vchod teda bude 3 bloky široký. Takže to bych to viděl. Čiže se asi divíte, proč je to o jeden vyšší, ale
To si nevysvětlíme, proč já tu střechu nechci rovnou, jak sušikmou, která bude nahoře. Jo, bude to plocha, která bude odsud, jo, bude se postupně sem navyšovat, jo, takže tady ten blok bude vyšší, jo. Tak. Chceme tady okno ještě. Tady ano. Do skály už ne. Takže do skály nám okno nepovede. Takže tady okno nebude. Tak. A tady chceme okno opět, jo, takže tady opět okno bude. A bude velké, jo? Tak. No. A teď tady už okno bude. S tím, že tady by to mělo být teda pět, tady čtyři. Ale tady to bude muset být taky pět. Počkejte, tady to máme pět. Což je dobře, tohle tady být nemá, tahle stěna. Určitě ne, tak. Ale tady to musí být taky pět, jo, tady to nemůže být čtyři. Protože tady to bude jinak. Tohle bude takhle. Takže tady musíme přidat blok, tak. Tak. Takhle. Tak. A tady taky, jo? Takže takhle. Tak, tady pardon. A tady už to bude taky pět vysoký. Ne, tady to musí být zase čtyři vysoký, jo? Takže... Takhle. A musí to jít až sem. Takže tady. Tak. No. Ale ještě ne, tady ten blok určitě ne. A určitě tady, jo, tady určitě ano. Takže.
takhle. Teď takhle. A určitě takhle. Takhle. Tak. A teď teda budem potřebovat nějaký bloky, které jsou už nestandardní. Takže budem potřebovat určitě udělat tady z těchto bloků schody. Tak. Určitě zeď. A určitě chceme tady ty hladký panely, jo. To je jednoduchý. A teď tady určitě uděláme to, takovou klenbu. Tak. To by mohlo vypadat dobře. No a to samé bychom mohli udělat i tady u těch okén. Přece jenom je to stáj, takže to nepotřebujeme mít takový, tak. Určitě to může být hezčí tímhletím. Tak. Ještě si přidáme nějaký jiný schody. Protože nechceme, aby to bylo všechno stejný. Tenhle ten schod teda takhle vykopneme. Tak. A přiděláme si obyčejný schody. Tak. 4, 8. Takže tady dáme jeden, tady dáme jeden, takhle, tenhle ten nebude, aha, nemáme místo, tak moment. Takže ty určitě budeš tady. Tady. A vevnitř budeš určitě. No tady ještě nevíme, jak to bude. Tady to bude ještě jinak. To je barák. Takže budeš tady. No a tři už ti nemáme kam dát, no. Už nemáme místo. Proč nemáme místo? Cukrovou třtinu nepotřebujeme, dobrý, schod potřebujeme, tak. A tady máme teda tu zeď. Tak, tady dáme teda ty schody ještě. To máme jenom jeden. Ještě bychom potřebovali jeden, ale to můžeme udělat takhle. Ne, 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 tebe tam dáme. Ale jinak, tak. Tady tě mám, já jsem tě neviděl. Tak něco sníme. Ano, tuhle tu mrkev. Tak. No a tebe dáme sem, tak. To by mohlo být.
Teď tady by to mohlo být takhle. Takhle ne. Ale takhle. Takhle a takhle. Moment. Máme ho špatně ten schod. Takhle. Ale schod. Tak. A tady bych dal taky. A tady bych dal takhle schod. Jo. Do toho bych to udělal na opačné straně. Takže tady bych dal tenhle ten světlej. Zdravím, zdarec, zdraví, zdarec, zdravím. No a teďka teda potřebujeme ještě schody. Aspoň 8. Potřebujeme tady ty bloky. Tak. Tady dáme schod. Tady dáme teda ten. A ten blok. Tady dáme tenhle blok. Tady dáme schod. Ne celý. Tak. Byl dobrý schod, ale ne takhle. Musíme vylít sem. No a takhle. Tady si dáme půl blok. A tady si dáme půl blok, jo? Tak. No, to by mohlo být. Takže to sami si uděláme tady na druhé straně. To máme o co opřít. Ne, tenhle ten blok. Tenhle ten blok potřebuju. Tak. Tady už se nedostanu. Tak. Tady tenhle ten blok. Tady dáme tenhle. Tak. A teď teda zase schody. Máme ještě ty druhy. Nemáme, nevadí. Tak to uděláme z nich, tak. Ať to máme v pořádku a tady bych dal ty panely taky, tak. Tak, to by mohlo být, tak tady bude zeď, to je dobrý. A teď tady bych to teda vykopnul, tyhle ty dva bloky. A udělal bych tady tohle. Takhle. A tady bych to taky udělal. Takhle. Ale pojď sem. Takhle. To by mohlo vypadat líp. No, to by mohlo vypadat dobře. Tak. No a teď tady ty dva bloky bych určitě udělal taky z toho. To bude jiný. A tady taky. Tak. Tak, to by mohl být základní design. Dobrý. A teď teda tady tuhle tu část budeme potřebovat udělat nějak. Určitě. Tady bude zítka. Takhle. Všude. Tak. Ať si ty koníci můžou povídat, tak tam budou mít asi prostor nějaký. Potřebujeme ale ještě lítku nějakou. Pardon, nevím, dneska mě chytil nějak kašel. Nevím proč.
Tak myslím si, že nám mohlo stačit. Tak. Uvidíme. A já myslím, že jo. Přes tu zítku by se neměl dostat, ale... což je v pořádku. No a... teď teda... jakým způsobem to dořešit, jo? Budeme potřebovat celkový dřevo, což nemáme a budeme si ho muset nakopat, jo? Natěžit, ale to nevadí, tady určitě musíme udělat, že tohle musíme rozšířit, tady má málo místa, ať to je tady takhle zastavené, takže to budeme muset zastavit. A s pomposem, tou hlínou, pak to samozřejmě budeme upravovat, to bude ještě podlaha nějaká jiná, takže bych to tady moc nekopal, nedával tu hlínu, ale jenom zají, abych se takhle nějak nestratil. No a budeme si teda muset nakopat to dřevo první na tu střechu. Jo. To by bylo takhle tmavé, takže budu potřebovat tmavé dřevo. Takže si dáme nějakou hlinu bokem. Odložíme si teda tady to kamení. Ten štěrk určitě nebudem teď potřebovat. Všechny tyhle ty kostky taky ne, to zbytek si necháme. A teď si ještě odložíme teda tady nějaký další věci, když koníčku běž, bokem. Určitě nepotřebujeme mít teďka u sebe tady tyhle ty záležitosti. Ani kost, tak. Tohle bychom si mohli vzít k sobě. Na detaile. No a... tady máme 5 sazenic smrku. No, tu nemáme samozřejmě enchantovanou tu přeperu, takže to je špatně. Ale to nevadí, no a jdeme teda vykopat nějaký smrk. Ještě se teda podíváme tady, jestli máme nějak sazeničky smrku. Jakože asi ani dřevo. Nemáme, takže nic. To jsou sekvoje. Takže musíme do našeho smrkového lesa. No a... v tom vykopat smrk. No. Takže natěžíme si smrkový dřevo. To máme tady. Nachystaný. To problém není a nevidím. Takže takhle a můžeme kopat. Tak. První to pokácíme a pak se uvidí. Tak, dobré. Nevadí, tak. Chtělo by to aspoň ze dva taky. Tak uvidíme, kolik nakopem tady. No a... zdravím, zdravím. Zdravím. Zdravím na streamu, jak se daří?
Jak se ti daří? Zraď nám to. Jak to? Povídej. Napiš nám to. Proč blbě? No, se mám dobře. Já si tady stavím stáje. Teď teda potřebuji na dřevo na střechu, takže si musím nějaký nakopat, ale... Aha, no tak to naštveno. Bohužel, no. Tady je teda nakopaný dřevo tady. Tak. Nevím, proč tady bylo to víno, ale to nevadí. Tak. No a teď teda uvidíme, kolik nám tady popadlo střech. Ne, fakt nevím, nevím, nevím. To ti neporadím. Si to zjistí. Ne, neznám to jméno. No. Nevím, nic mi to neříká, kdo to je. Sazeničky, ještě tady. Plno. Přímo na tvůj YouTube. Můžu, no. Potom po streamu se můžu podívat. No. Ještě tady teda jsou nějaký stromy, tak ještě kopneme. Kolik toho máme, no, ještě by to chtělo, no. Ještě by to chtělo. Tak. Až máme toho dřeva dost, tak jsem znovu nemusíme hnedka. No a... Tak. Tady nám to vízlo v tom bitvoví. Takhle. Se blížíme k jeskyni. To víme, že tam je jeskyně. V podzemí schovaná a veliká. Víme o ní, takže... Tak, ještě tady teda kopneme. Tak. Nějaký nízký tady byly ty smrky. Tak. Teda tady ten poslední kopnem. Budeme zkusit zasadit nějaký smrky. Zase.
Takže půjdeme zkusit pozbírat tady ty sazeničky. Nějaký, opět. Tak. Ať máme sazeničky vše dost. Takhle, výborně. Ještě tady vidím sazeničku. Tak. No a tak tady to zmizne časem, to je super. No a tak to je super, že taky hraješ. To jsem rád. To je fajn. To je dobré. Tak zbyly nám sazeničky, ale to už asi nebudeme nikam dávat. To si necháme. Já neumím hrát PV. Já se přiznám. Prvé hraju na mobilu. A za druhé já a PVP nejdeme dohromady, jo. Já tady mám problém zabít v Nether Fortressce ty pak takový ty černý kostly, co dělá lejzama. Jo, takže to jako je nad misílí kolikrát. Tady máme teda sazeničky ještě, to nevadí. No a jdem teda se podívat, jdem dělat teda nějakou tu střechu, no. Takže tady se dostaneme do my, nahoru, ale to nám nepomůže, protože mi dosáhneme ten krafťák, že? Tak nic, tak jdem ke krafťáku, si z toho udělat nějaký prkna. Takže to rozděláme všechno. Tak. Tak to mě mrzí. No. A teď teda tady je prostředek. Tady by měl být taky prostředek. Takže takhle. No jo, ale já bych to tady mohl dělat jinak než těma, protože bych chtěl, aby to tady bylo takhle. To bychom mohli udělat takhle. Tak. Tak, to by bylo lepší asi. A chvilku. Asi rok, ani ne. Ještě nemám ani draka zabitýho. Tak. Jo, ještě ani drak není zabitý, ještě nemám netherrightový brnění. Jediný, co mám, tak jsou to dva krompáče netherrightový, jinak nemám nic netherrightovýho. Jako netherright mám ingoty už, ale špatně se mi enchantuje, takže asi tak bych to řekl. Teďka teda bych tady přidal tady a tady. A
určitě budeme potřebovat dát tady blok, ale tady ten určitě ne. Tak. A tam bych dal schod, tak, aspoň 12, zatím, takhle, a teď už se tady nedostanu, no, teď už se tam nedostanu, takže si tady uděláme podpůrný blok, nějaký, třeba tenhle, tak, teď se tam dostaneme. A já bych teda chtěl, aby ten schod byl umístěný takhle, ale takhle, takhle, a tenhle ne takhle, ale takhle. Jo, takhle bych to chtěl. S tím, že tady to bude to samé. Takhle. A k tomu přibude tady ten. A tady ten. Tak, tady bych to chtěl taky tak. Určitě tady ten. Takhle. Hezky. No a tady to samé my jsme mohli udělat, jasně, takže takhle, to by mohlo být. A teď teda, tady určitě ne, tady dáme tohle, takhle, takhle, a teď teda, tady bych dal ještě blok, tady taky by mohl být blok, a tím pádem by mohl tenhle ten blok zmiznout, protože díky tomu se zatím dostanu tady skokem. Jo, super. Tak, tady bych dal taky. A tamhle bych dal taky. Tak, tady ne, tady už ne. A tam taky ne, tady taky ne. Tady to bude jinak. Teď se to budu muset vymyslet teprve. Tak. A teď teda, tady bych to dal takhle. A určitě bych tam dal schody. Tak snímeme mrkev. Super, měj se. Já hrát kod nemůžu hrát. Já bych umřel za chvilku. A nic bych nepostavil. Já se přiznám. Jo, děkuju, jsi hodnej. No. A teď teda tu střechu bychom chtěli takovou nějakou udělat, aby nebyla taková jakoby dorovnaná rozhodně, ale aby byla ještě takhle. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý. A tady teda nebude tenhle ten blok, ale
dal bych tam takhle dva půl bloky, tak. A na to bych dal ještě nějakou lampičku s tím, že by to mohlo být dva bloky vysoký. Takže potřebujeme si udělat lampičku. Musíme si teda vzít nějaký nugety. Tady máme nějaký železo, tak si uděláme nugety, uděláme si lampičky. Tak. Tak. Takže máme tři. Dobrý. A ještě potřebujeme udělat tady nějaký ty smrkový plotky. Já bych potřeboval víc těch lampiček. Ne, na co? Já bych to neuměl hrát ani normálně na tom počítači, jo? Já se přiznám. Já bych se musel učit opravdu od začátku. Jo? A nevím, jestli by mě to nějak těšilo, jo? Asi určitě by mě to moc netěšilo. Takže takhle 8. Akorát tady zase nemám místo. Ach jo. Takže tenhle ten nic. Tenhle ten dub, tady nebude tak tenhle dub, no. Ten dáme tady. No koníku, za chvilku budeš mít domeček, neboj. Tady máme schody, ty si vem k sobě. A ještě teda uděláme nějaký ty tady 9, 18, tak to by mohlo stačit. Tak teďka teda můžeme vrátit to železo, tady to 18 těch ingotů nám asi stačí, z toho uděláme ty nuggety. Tak. A můžeme udělat 18 lampiček, jo? Takže to by mohlo stačit. Tak, koník se nám tady plete. No a tady si dáme ty. Tady se divíte možná, co se vypaluje, ale v tom se vypalujou ty. Tam přibudou vždycky tady ty, jo. Ty chaluhy, tam jdou automaticky. 5, 6, 7, ještě nemáme 9, aby jsme měli tak. Takže v pohodě. No a takže takhle bych to nějak zatím viděl, tu střechu tak nějak udělanou, možná budu zvětšovat. Možná by to chtělo zvětšit ještě o jedno, ale to nemusí dělat hned. Jo, nejdřív bych dovrhnul tu, to navrhoval tu druhou. Takže tady bych zatím udělal prostě takovouhle špičku jenom. Tak a na ní bych dal lampičku a tady bych dal taky lampičku, ale tady bych nedával lampičku takhle, ale dal bych ji zase na ty tady takhle vyvýšený ty, a to trošku rozbije takhle, jo, takhle bych to, ať tady je do světla, nic by se tady teda spolu nemělo,
nikde a mělo by to být v pořádku, jo? Tady to teda v pořádku není tohle. Tyhle ty tři bloky vždycky. Takže to ještě bude muset vymyslet, jo? Na těch se něco spawnout může, jo? Tady jsou dokonce čtyři, ale tady chybí jeden blok, tak. Ale takhle zatím bych to nechal. Uvidíme, jak to vypadá tady z vrchu. Jo, myslím, že docela dobrý, jo. A řešil bych teďka tady tu střechu. Tak. Že bych si zašel tady. Nahoru. No, ještě by to chtělo ty prorostlý mechem nějaký přidat, ale takže takhle, jo. Určitě bych chtěl, aby ta střecha byla tady a by měla blok tady, jo. Takhle přesahující. Tak, to už je moc tamten. To určitě ne. Jo, tohle určitě nechceme takhle dvojtej. Takže ti ukopnem. Tak. No a tak, to jsou dva. Teď tři. Takže tady je třetí. A teď tady by měl být schod, aby byl takhle. Tak, ne. Ale to vykopni, tak. Já ho potřebuji něco opřít, takže takhle. Takhle je schod, tak. Tady je schod opačně, tak. A tady je půl blok, jo, zase. Tak. No a to nám vede sem. A sem. No. A tady už by to mělo být v téhle výšce. Tady, jo. Takhle, aby jsme to měli o jeden blíž. Takže musíme začít tady. Tak. A potřebujeme, aby to bylo až sem, jo? Takhle. Takhle by se nám to mohlo stavět líp, jo? Tak. Tak, to by mohlo být. Určitě ne. Ale takhle ano. Aha. Takže to je celé špatně. Tak to musíme skopat.
Odkud je to špatně? Tady odsud. Tak. Jo, tady nemůžu přes tu zítku, aha. Takže takhle. Takže takhle, ještě znova. Tak. Ještě jednou to budu muset udělat. Tak. Tak, teď bychom měli mít všechny ty bloky. Tady, tak. V pořádku. A zbytek si budeme muset udělat příště, když se nám jedna hodina, takže bohužel, takže tuhle část střechy si teda doděláme zítra, jo? Nejspíš zítra. Takže já se s váma rozloučím pro dnešní den. A zamáváme si darec.